Milí přátelé, vítáme vás v Ecclesia Podcast. Diskutujeme zde se zajímavými osobnostmi katolické církve. Jdeme na hloubku a řešíme aktuální dění. Jsme Ecclesia Podcast. Ptejte se s námi. Tato epizoda s Karolínou a Markem. Milí posluchači, tentokrát vás zdravíme z poměrně výjimečného místa. Jsme totiž v areálu Pražského hradu. Naším dnešním hostem je tiskový mluvčí prezidenta České republiky Miloše Zemana, pan Jiří Ovčáček. Studoval arcibiskupské gymnázium v Praze, následně přešel na soukromé ekologické gymnázium, potom pokračoval studiem andragogiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, kterého ale z důvodu práce v žurnalistice nechal. Jiří Ovčáček byl redaktorem a parlamentním zpravodajem Halo novin, později redaktorem Blesku. Co se týče práce v politice, tak byl šéfem tiskového odboru úřadu vlády a poté vedoucím PR a marketingu sociální demokracie. Od prosince roku 2013 je tiskovým mluvčím prezidenta České republiky. Pane Ovčáčku, vítáme vás v našem podcastu. Dobrý den. Dnes jsme se setkali po modlitbě za národ, která probíhá v katedrále každý měsíc. Jak tuto modlitbu vnímáte z pozice občana, nebo to pro vás má i hlubší smysl z pozice mluvčího prezidenta republiky? Mám obrovskou výhodu. Protože když je modlitba za národ 28. každého měsíce, tak já jenom jdu z kanceláře, přijdu na nádvoří a jsem v katedrále, takže to je obrovská výhoda tady na Pražském hradě. Je to i výhoda z toho důvodu, že mám blízko na mši svatou, třeba ráno 7 v katedrále je nádherná. A modlitba za národ má pro mě hluboký význam, nejen jako pro člověka, ale i také z hlediska toho, co vykonávám, protože jsem si vědom toho, že tady na Pražském hradě jsme nejenom v místě duchovním centru, ale také je to centrum moci. Ono to slovo zní hrozně, ale tak tomu vždy bylo. To sepětí tady funguje mnoho a mnoho století a pro mě je strašlivě důležité na modlitbu za národ přijít proto, protože ona funguje. A co je ještě důležitější, ony přímluvy a modlitby jsou vlastně jakýmsi přínosem pro celou tu zemi, pro všechny její občany. Takže mám velkou radost třeba z toho, že je hodně navštěvovaná modlitba za národ. Přiznám se, že jsem ji objevil 28. října ve státní svátek a od té doby chodím pravidelně, pokud mi tedy něco nezabrání pracovního, ale zatím to vždycky vyšlo, zaplať pán Bůh, tak velmi rád na modlitbu za národ přijdu a vzpomínám i na mnohé politiky, vzpomínám i na to, co se děje v naší zemi, co třeba není dobře a co by bylo potřeba zlepšit. A za to prosím i v duchu, nikoliv jenom v těch slovech, která tam zaznívají modlitby. Když se dostaneme k politice, tomu vlastně hlavnímu, co teďka děláte, tak bychom se chtěli podívat trošku do vaší minulosti. Vy potom, co jste dokončil střední a vysokoškolské, nebo tedy potom, co jste přerušil vysokoškolské, tak jste se začal věnovat žurnalistice. A s ní se ve spojení s politikou věnujete tak nějak částečně doteď. Je to místo žurnalistika, kde byste řekl, že jste se nějakým způsobem našel? Já jsem vždycky toužil potom být novinářem. Už od raných let to se splnilo, ale popravdě řečeno už se nechci vracet do žurnalistiky. Ona už se změnila, je jiná než v dobách, kdy jsem v ní působil. Vytrácí se taková ta stará dobrá novinařina, to znamená kontext, background. Dneska se píše všechno strašně rychle, všechno strašně rychle mizí, je to velmi pomíjivé. To znamená ta práce, neříkám ve všech případech, protože já samozřejmě neříkám, že všichni novináři jsou špatní, ale právě ten svět internetu tu práci vlastně jakýmsi způsobem zvulgarizoval. Dneska se stane, a to trošku zabruslím do žurnalistiky, a je to výhoda pro politiky. Politik řekne v roce 2017, že chce postavit nějakou stavbu, novináři to napíší a o rok později to řekne znovu. Samozřejmě mezi tím se nic nepostaví. A oni to znovu napíší, ale už nenapíší, že to řekl předtím. A takto se to opakuje do nekonečna. Takovým typickým příkladem je rychlodráha do Kladna, tu slibují politické strany každý rok a vždycky se to napíše bez toho, aniž by se připomnělo třeba těm politikům, že už to předtím říkali mnohokrát. To znamená, pro mě to byl určitý splněný sen, ale ten čas se naplnil v roce 2013 a už se nevrátí, čeká mě určitě něco úplně jiného. Když se ještě vrátíme k té žurnalistice, tak vy jste psal pro komunistický deník Právo, který navazoval na Rudé právo, komunistické noviny Halo noviny a později jste byl i redaktorem Blesku.
Tyto troje noviny nejsou úplně spojovány s křesťanskými hodnotami. To vnímáte takhle s ohledem zpět? Já bych si dovolil opravit, právo není komunistické, právo jsou nezávislé noviny, jsou levicové, to je pravda, nebo levicově zaměřené, ale oni nenavazují na Rudé právo, to je jenom na okraj. Pro mě práce v Halo novinách znamenala určitý start v žurnalistice. Já jsem se přihlásil na inzerát, což je taková věc, která už se dnes moc nečiní. Byl jsem přijat a já jsem se díky tomu dostal do parlamentu. Stal jsem se parlamentním zpravodajem, poznal jsem útroby české politiky, takže i v této práci mám na co navazovat. Je to častá otázka, kterou dostávám, není to něco, na co bych byl hrdý, ale zase na druhou stranu, abych byl spravedlivý, mě to umožnilo poznat novinářinu, poznat řadu žurnalistů i z jiných deníků, získat si tam přátele a poznat politické prostředí v České republice, protože ve své podstatě já jsem nefungoval v redakci, ale jenom v Poslanecké sněmovně. A tam jsem vlastně pracoval i pro době, kdy jsem pracoval pro Blesk i pro Deník Právo, který byl vlastně tou poslední žurnalistickou štací, než jsem se stal tiskovým mluvčím pana prezidenta. Chápu, ale dobře, že teď už byste do těchto novin nevstoupil. Teď už bych nevstoupil do žádných novin, ani do Halo novin. Pro mě to byla vlastně první práce na plný úvazek, a znamenala pro mě to nejdůležitější v tom slova smyslu, že jsem, jak jsem říkal, již poznal politické prostředí. Rozhodně to není věc, kterou bych si dával do výkladní skříně nebo na vývěsní štít, ale já se nezříkám svého života a všech jeho částí. Nemám příliš rád to, když někdo se začne zříkat něčeho, co v životě dělal a nehlásí se k tomu, to si myslím, že není poctivé. Před 2 lety se v médiích objevila zpráva, že jste byl biřmován a že jste tím přestoupil z církve československé husitské do římskokatolické. Co vás k tomu vedlo? To je strašně dlouhý příběh. Já jsem byl pokřtěn před 25 lety, loni to bylo 25 let, s tím, že vlastně ten příběh začal už v mém dětství za komunismu. Protože když jsem byl malý chlapec, tak jsem se svým dědečkem o prázdninách každou středu jezdil velmi brzy ráno do Příbramy. Tam se konaly dokonce trhy v té době, ale první cesta vždycky vedla na Svatou horu. A to byl vlastně první dotek víry, proto také na Svatou horu pravidelně jezdím poděkovat. A tehdy také jsem poprvé v ruce držel Písmo svaté, protože ono tenkrát vyšlo v roce 84 nebo 85 konečně ve větším nákladu a aspoň tady v Praze bylo v prodeji za 80 korun. Říkal jste před 25 lety, to znamená ve vašich 16 letech jste byl pokřtěn. V 16 letech jsem byl pokřtěn v církvi československé husitské a ten příběh, proto jsem zmiňoval Svatou horu, pokračoval v tom, že jsem zatoužil po vstupu do církve římskokatolické, ale trvalo to několik let. To nebyl náhlý počin, že bych si třeba tady na hradě řekl, co bych dneska udělal, nebo že bych se rozhodoval nějakým způsobem profánně. To trvalo několik let, než jsem našel správné dveře. Ale ta tužba se dokonce datuje ještě před tu dobu, než jsem se stal tiskovým mluvčím. A řekl byste v uvozovkách, v čem vám je římskokatolická víra sympatičtější než československá husitská? Tak já myslím, že takhle jsou svátosti. To je hnedka další otázka, na kterou se chceme zeptat. A samozřejmě Eucharistie. To je tak nádherná záležitost, že to ticho. Jenom třeba z takových problematických svátostí pro přestoupivší husity na katolictví je třeba svatá zpověď. Já se na svatou zpověď vždycky těším, protože to já tomu říkám, že to je jako když si člověk dá očistnou koupel a odcházím ze svaté zpovědi vždycky obrovskou radostí, takže to je pro mě niterný, krásný zážitek, stejně tak růženec. Cítíte se tady plně členem katolické církve? Cítím se plně a jsem strašně šťastný za to, že v ní jsem a že mám možnost chodit k svatému přijímání, na vše svaté. Snažím se, a to je výhoda mé práce, protože mám si program ve své podstatě, kromě toho, co splňuji pro pana prezidenta, stanovuji sám. Takže já mám velkou výhodu v tom, že mohu chodit na vše svatou vlastně každý den. Mám takový okruh tady kolem hradu, včetně katedrály, kam chodím každý den. Je to ve své podstatě někam jinam, ale jsou to kostely, které vlastně jsou stále. Ve středu je to Jezulátko, ve čtvrtek je to katedrála, pak podle situace chodím i do kostela svatého Karla Boromejského. Vždycky, jak mi to vyjde. Ale zjistil jsem jednu věc, kterou bych asi neměl říkat,
že jsem se přistihl při tom, že si plánuji týdenní program podle toho, kde je mše svatá, a nikoliv podle toho, co bych měl dělat tady na hradě. Což by mohl někdo i vytknout. Půjdeme zpátky k té církvi. Souhlasíte se vším, co církev hlásá, anebo jsou někde nějaké problematické části, které jste třeba ještě nedokázal přijmout za ty 2 roky, kdy v ní jste, napadají nás třeba neomylnost papeže nebo hierarchická poslušnost, jsou takové ty problematické části, co některým katolikům vadí? Přiznám se, že i kdybych bádal teďkom 10 minut, tak mě nic nenapadne. To není o nějakém nepřemýšlení nad věcmi, ale já nevidím ani v tom, co jste zmiňoval, vůbec žádný problém. Naopak si myslím, že v každém je něco krásného. A co jsem strašně rád, je právě ona úcta ke svaté moci. A možná to bych mohl zmínit, protože to byl podle mě jeden důležitý okamžik v mém životě. Na můj svátek 24. dubna 2015 jsme navštívili svatého otce s panem prezidentem a mám z toho nádhernou fotografii, jsou tam oba. Jeden se usmívá, druhý mi podává ruku. A to asi byl taky ten okamžik, který mě hodně popohnal dál. Když se podíváme na 2 poslední papeže, to znamená Benedikta 16. a Františka, tak oba dva jsou vlastně reprezentanty 2 hnutí v církvi. Jedno je liberálnější, to je František, druhé je spíš konzervativnější, za něj pokládám Benedikt. Jak vy sám sebe, kdybyste se měl zařadit do jedné z těchto 2 skupin, kde se vy spíš vidíte? Upřímně řečeno, já se nedomnívám, že jsou vůči sobě v nějakém kontrapunktu. Naopak, podle mého názoru, svatý otec František navazuje na Benedikta 16. mnohem, když si člověk přečte publikace a díla, která na svatý otec sepsal, která jsou u nás vydávána, tak je třeba číst v jejich celku. Já si myslím, že třeba je problém, a teď jsme možná na jednu věc narazili, ale nikoliv církevní problém, je encyklika Laudato Si, která je nádherná. Ale ona bývá často vulgarizována, protože ona má určitý středobod, který je podle mě nejdůležitější, a to je to, že svatý otec této encyklice píše, že na prvním místě je člověk a ochrana jeho života. A pak přichází na řadu ochrana stvoření, péče o stvoření jako takové, a na to bývá zapomínáno, takže se z toho dělá jakási super ekologická encyklika, ale ono je to o lásce, ono je to o úctě k bližním a samozřejmě ke stvoření, to znamená k tomu, co nám bylo dáno do zprávy. A proto si nemyslím, že by tam docházelo k nějakým nenávaznostem. Naopak, svatý otec mimořádně často odkazuje na Benedikta 16. Což je věc, která... A mimochodem mají k sobě blízko i v některých věcech. Já si myslím, že papež František v řadě věcí má spíše konzervativnější názor. Ale volí jiný jazyk a má dar mluvy mimořádný. Dokáže promluvit, že to člověk opravdu chytne za srdce. Takže z tohoto hlediska třeba... Co trošičku mě nikdy mrzí, když slyším nějaké kritické ohlasy zbytečné v rámci církve vůči papeži Františkovi. A kdybychom to stáhli třeba semka víc do našeho malého pražského rybníčku, tak tady vlastně taky máme církev rozdělenou. Je to asi možná trošku zjednodušené, ale vlastně na tu liberálnější část kolem Tomáše Halíka, na to třeba víc konzervativnější kolem kardinála Dominika Duky. Vnímáte třeba rozdělení v české církvi právě tady? Já bych to nenazval rozdělení, to jsou různé pohledy a různé názory. Určitě ode mě neuslyšíte kritiku monsignora Tomáše Halíka, toho se budu stranit. Jediné, co mu vytýkám, a to není věc teologická, je to, že je příliš někdy úkorný vůči lidem. Že příliš se zaměřuje na to, že hovoří o spoluobčanech někdy trošičku zbytečně příkře. Ale to je jiná věc. Můžete dát nějaký příklad? Tak to jsou ty věci, které se týkají třeba, že lidé špatně volí a tak dále. Já si myslím, že spíše by šlo, a teď to jenom zkracuji, já nechci citovat tady celé věty, ale to já vůbec jakoby nechci hodnotit z hlediska nějakého způsobu v církvi. Hovořím, a to je spíš politické prohlášení. Ale upřímně řečeno, církev přece vždycky byla různorodá. Mým oblíbeným svatým je svatý Klement Maria Hofbauer, který ve své době, v době osvícenství, také měl určité potíže a musel jim čelit a ve své podstatě takové věci provází. Církev je složena z lidí celé věky, ale církev vždy překoná tyto různé překážky. A dokonce bych ani neviděl v české církvi nějaký rozkol nebo nějakou velkou různici, hádanici. Čas od času trošičku zajiskří, a to je tak všechno. Nastaly někdy situace, ve které jste musel nějak zastupovat názor pana prezidenta a vy jste s ním přesto nesouhlasil? Třeba by to mohl být názor, který je proti právě církevním hodnotám nebo nějakým zásadám? No,
Upřímně řečeno, z hlediska názoru pana prezidenta, pokud se jedná o názory církevní, tak tam je velká blízkost. Takže já jsem vlastně ve své podstatě se do takové situace ani nedostal. Od eutanázie přes stejnopohlavní manželství v roli rodiny, tak prezident zastává názory, které artikuluje církev. A v té hypotetické situaci, kdyby pan prezident, dejme tomu, třeba začal prosazovat eutanázii, vystupoval byste za pana prezidenta nebo za své morální přesvědčení? Kdyby pan prezident měl takový nápad, tak bychom ho spolu prodiskutovali, snažil bych se ho přesvědčit, aby od něj ustoupil. Takže to by byla první věc. A mimochodem, ta stanoviska vznikají ve vzájemné diskuzi. To je strašně důležité. To není direktivní záležitost. S panem prezidentem diskutujeme o těch věcech. A já jsem hrozně moc rád, že on pan prezident, já teď řeknu tak trošku to odlehčím, nedávno mi říkal, že se přistihuje při tom, že začíná být hodně konzervativní. Tak jsem říkal, že to je dobře. On o sobě říká, pan prezident, že je tolerantní ateista, já mu to nevěřím. Je pokřtěn a biřmován, je Miloš Karel Zeman a musím říci, že víře má mimořádně kladný vztah. Jestli měl někdo radost, dokonce to vykřikoval před spolupracovníky, před nějakými návštěvami, tak to byl pan prezident z mého biřmování. A je to i pan prezident, který, když jsem mu včera říkal, že 25. února bude na Pražském hradě v kapli, kterou tady máme, mše svatá u pomínku 70. výročí umučení pátra Josefa Toufara, pan prezident dal státní vyznamenání in memoriam, tak jsem to panu prezidentovi jenom oznamoval a jeho reakce byla taková, že tam přijde. Takže v tomto směru, a dnes jsme měli požehnání kapličce, v únoru přijde pan kardinál na oběd, takže ty vztahy s církví jsou velmi dobré, je to dobře, podařilo se tady učinit na Pražském radě majetkové vyrovnání za pana prezidenta, to znamená dneska opravdu Pražský rad je složen jak z té části státní, tak i z té části církevní, takže to je všechno pohromadě spojeno a máme v tom obrovskou výhodu celá země a když tomu dodáme ještě Mariánský sloup, je to krásná věc. Vnímáte ale, že i věřící lidé právě v Praze nebo v České republice to ve vás jako vidí, že podporujete vlastně církev, že podporujete církevní hodnoty? Samozřejmě člověk musí k tomu přistupovat, ale s určitou pokorou. To znamená, já se snažím činit jednu jedinou věc, a to je, že informuji třeba o věcech, které mě zaujaly, nebo informuji, nebo popřeji lidem hezkou sobotu a poženanou neděli. A lidé reagují velmi příjemně. Dokonce se na mě někteří začali obracet přes sociální sítě, že se začínají hledat. Takže ono to má smysl. Mnohem lepší, a to jsem také už to od toho trochu upustil, než na Twitteru neustále láteřit a rozčilovat se nad politickými kroky, tak je mnohem lepší spíš omezit a dávat věci spíše pozitivnějšího charakteru. A to je můj program pro příští 3 roky tady na Pražském radě. Samozřejmě, pokud nebude nějaká krizová situace, tak budu nucen třeba na něco reagovat, ale už to bude spíš výjimka. Reálný život je mnohem lepší a ono se i ukazuje, že lidé začnou více toužit v té budoucnosti po osobních vztazích, než potom být někde na sociálních sítích, protože to hrozně jakýmsi způsobem zjednodušuje vztahy mezi lidmi a odcizuje to lidi. Zájem. O politice se často říká, že je špinavá, že účel světí prostředky a k cílům může docházet i skrze podplácení, lhaní, nespravedlivé očerňování druhých stran. Myslíte, že jde být v politice a zároveň zůstat čistý a morálně integritní? Jde to, protože si musíte stanovit určitá pravidla a určité hranice, přes které nelze jít. To znamená třeba nelhat. Já když vím, že nemůžu něco říct, tak řeknu, že to nebudu komentovat. Nebo řeknu, že k tomu nemám žádné vyjádření, abych nemusel říkat třeba nepravdu. Je to velmi složitá situace, zvláště v komunikaci, ale snažím se tomu vyhýbat. A zaplať pánbů, se mi to zatím daří. Ale politik... Takže nikdy žádnou lež jste nevypustil? Nežli vypustit lež, tak tu věc čeština je úžasná. Skonstruujete takovou větu, že to lež není. Ale upřímně řečeno, politika je přece popsána v písmu. To je Pilát. A v politice dost často takto funguje. To je přesně ta ukázka té neodvahy před davem. To se stává v politice dosti často, kdy ten politik ví, že dělá něco špatně a že to je špatně a jelikož si dav něco přeje, tak to udělá. Proto já třeba razím a napsal jsem o tom jeden článek o pilátech české politiky. Ona je to vlastně věc, která bravurně vystížena a funguje to, neříkám u všech, ale jsou v politice lidé, kteří takto fungují. A to už je potom určitý populismus. Politik by měl umět říct ne za určité situace. I když si všichni můžou přát, pak mu to třeba spočítají občané ve volbách, ale měl by mít tu odvahu říct u některých věcí ne, u věcí, které jsou nepřekročitelné, které se třeba týkají života.
My jsme měli v minulém díle otce Petra Beneše a vlastně my jsme mu přímo řekli, že další rozhovor bude s vámi a jestli vám nechce položit nějakou otázku, tak on položil. Jak zvládáte skloubit křesťanské přesvědčení o lásce k druhým, když můžeme vidět, že se velmi často nepřátelsky až agresivně vyjadřujete o svých oponentech, například na sociálních sítích? Nevidíte v tom rozpor? Rozpor v tom není z jednoho jediného důvodu, protože bylo by špatně, kdybych nenáviděl. Kdybych cítil vůči politickým oponentům jakoukoliv nenávist, nebo bych třeba jim přál něco zlého. A to je hranice, prostě, která je pro mě absolutně nemyslitelná. To znamená, já se politicky vyhraním vůči některým názorům nebo vůči některým útokům na pana prezidenta, ale neznamená to, že ty lidi budu proklínat nebo že jim budu přát něco zlého osobně. Často se s těmi lidmi třeba i vidím a lidsky si promluvíme, ale politika je nejen o symbolech, ale také o řeči. A jsou situace, kdy reaguji takovým způsobem, protože dochází třeba k některým velmi neblahým útokům na pana prezidenta. A to jsou třeba útoky, které se týkají zdraví. Jo. Přání smrti, to je dost častá záležitost i u některých politiků, což je mimořádně zarmucující. V takovém případě jsem samozřejmě povinen se ozvat. A pak jsou to samozřejmě i politické záležitosti, ale rozhodně to není tak, že bych cítil vůči komukoliv něco nenávistného a že bych to měl ve svém srdci. To by bylo hodně špatně a hodně rychle bych tady skončil. Já jsem četl váš web svobodnynázor.cz, kde jako tématu nenávisti se hodně věnujete. A jste vlastně přímo i Milion chvilek pro demokracii nazval Milion chvilek nenávisti. Cítíte z jejich strany nenávist nějakou? Mně vadí na tom jedna věc. Každý má právo demonstrovat, to řekne každý politik a každý diskový mluvčí, že v demokracii každý má právo demonstrovat. Ale co mě mrzí, když vidím některé transparenty, skandování, že má jít pan premiér do vězení a tak dále, Babi za katr a tak dále. To jsou přece věci, které do toho vůbec nepatří. A tak to je nějaký projev těch lidí, co tam přišli, zase nemůžou organizátoři zodpovídat za všechny slova, které padnou v okolí 500 metrů. Mohou shromáždění vyzvat, aby tak nečinilo. To je přece odsuzování bez soudu a to je špatně. Můžeme mít různé názory na kteréhokoliv politika. Ale myslím si, že jsou věci, nebo třeba když byla paní ministryně Benešová obviňována, Rudá Marie nebyla v životě ve straně. To jsou věci, které prostě jsou špatně. A proto jsem zvolil tuto kritiku. Myslím si, že věci, které se takto dějí, nejsou správné. Nic proti tomu, když někdo demonstruje proti premiérovi a žádá jeho odstoupení. To je jeho plné právo, ale nemělo by v tom být lidový soud. Takže vůči Mikuláši Minářovi a spolku Milion chvilek pro demokracii nechováte nenávist? Nechovám nenávist, protože to by zničilo mne samého. Ale poukazuji na to, na tyto projevy, které mě bytostně vadí a nesouhlasím s nimi. Ale není to o tom, že by člověk měl někoho nenávidět. To je přece nejenom špatně, ale tím se sám člověk ničí. Začne to užírat a začne se připodobňovat těm, které kritizuje. Rozhovor už se nám bohužel blíží ke konci, tak máme jenom poslední otázku. Už přemýšlíte o tom, co budete dělat, až vlastně skončíte v roli mluvčí pana prezidenta? Nepřemýšlím a nikdy jsem takhle nepřemýšlel. Je to v rukou božích. Takže třeba mluvčí pražské arcidiecéze? Ne, to takhle vůbec nepřemýšlím, že bych uvažoval takto materialisticky ve své podstatě, že bych si udělal takovou linii, že se nechám běžmovat a potom začnu pracovat pro církev, to vůbec ne. Já se nechám překvapit. Já myslím, že pán připraví nějakou zajímavou záležitost. Vždycky připravil a člověk by se neměl bránit žádné zajímavé práci. Když jsem začínal, tak jsem třeba vykládal kamiony na brigádách a taky na to rád vzpomínám. Pane Ovčáčku, moc vám děkujeme za rozhovor, děkujeme taky za pozvání na Hrad, že jsme tady mohli být. A s vámi i s našimi posluchači se již také loučíme a těšíme se opět za 14 dní v Eklezia Podcast. Naschledanou.